Takže čus pár celací tam u novýho videa. Trošku si to zrekapitulujeme, co jsme udělali, co jsme neudělali. V minulém díle jsme tady dali vlastně tady tu skřínku, nebo tu jakoby konzoli s těma reprákama, kde jsou a kde je uložený prostor, tak to. Potom tamhle dole jsme udělali tu, vlastně jak je to, přihrádka na hever a takovýhle věci. Ty nepotřební, no a teďko sem budeme dávat vlastně tu hlavní velkou skříň, tu, kde je vlastně místo na oblečení, nevím, spousta přihrádek, tak to. Potom by se možná mohli stihnout nějakou elektriku rozvíjet tady, ještě napojit to a vyzkoušet to, no a posuneme se dál, takže bych se vrhnul do práce a jdeme na to. Tak něco málo jsme zase udělali. Máme teda tady už tu hlavní jakoby skříň, krásně pevnou. Přidělal, to se mi povedlo, jako to se musím pochválit. A teďko tady vyrábím takovouhle malou konzoli jakoby s vypínačem na světlo, tady dlen z toho. Takže to bude ledkový všechno. A ještě tady mám jakoby meteo stanici, nebo co to je. To bude ukazovat. Protože je dobrý mít, si myslím, jako nějaký informace o tom, kolik je stupňů a tak, takže jsem volil tady tu, to se mi líbilo jako velice. Myslím si, že to tady bude vypadat dobře. Takže jsem přemýšlel, že bych to dal tamhle, ale tady to bude takový jako lepší, protože tady nic není, je plno vyvrtaných dír, takže to tady aspoň skraju trošičku po tom minulém majiteli. No a uvidíme, co bude dál. A ještě bych vám jako ukázal, že minulej majitel byl jako magor na lepící pásky a tady to vůbec nejde dolů, jako nevím, čím to sundám. Benzínem to nejde technickým, ani jako ředidlem, ničím to prostě to, takže to budu muset takhle prstem jako úplně zdrolit. To tady je úplně všude, to bylo, tady jsou samý lepící pásky, to bylo na střeše, kdo jste viděl ten díl, myslím, že jsem to natáčel, a teď si nejsem jistý. Bylo to prostě úplně všude, jo. Tady na té straně okolo okna, svý okno volepený, to už jsem taky udělal, to už je krásně jakoby černý. Někdo mi volá, takže uvidíme. Tak, trošičku tady s tím hejbu. Řeším furt tady, teda tady tu konzoli. Tady jsem vlastně přidělal už rovnou na záclonku, jakoby tu vitráž, nebo jak se tomu říká. A teďko tady dělám elektriku vlastně tady na světlo. A svítí. Takže úspěch. Takže to jdeme namontovat a myslím si, že to bude paráda. Ještě teda tady to všechno pozapojuju. Pro dnešek možná bude hotovo. Tak máme tady už skoro večer. Je 9 hodin. A já se teda tady poklidil trošičku, ale už máme vnitřky vlastně skříní hotový. Takhle máme to potažený, aby to bylo hezký. Skříně na místě. Světla svítí, teď jsem to zkoušel, je to super. Spadnul mikrofon, hele. Tady máme vlastně tu konzoli, která jakoby svítí, funguje, to já vám to ukážu. Normálně rozsvítíš a jede. Tady máme vypínač na světlo, teďko není zapojená baterka, tak to nejde. Ještě co jsem udělal, tak jsem vydal ten starý rezavej vlastně vařič s dřezem. Tamhle ta vrchní, tátu budu udělat celou novou a tady máme přístup krásný k vlastně chladničce a tady k rozvodům, jakoby co je elektrika a tak, co bude, tady jde 220, když se to připojí na přípojku. Takže to máme tady to hotový, k tomu se dostaneme. Mluvil jsem jako s Kubou a vlastně příští týden to možná půjde do laku už, konečně ten bok tady, co jsme dělali. Takže to vypadá zase takhle. Takže to ještě zbrousím pod vodou 800, klasika. Připravím mu to a půjde to do laku. Potom teda jsou plány takový, že doufám, že budou peníze, protože je to docela nákladný, tak rozvody,
komplet brzdy udělat a oleje samozřejmě a takovéhle věci. Takže to se musí ještě udělat a auto bude tak nějak, si myslím, ready, až se to rozkládá celý. A jsem na to hodně natěšený, protože nás čekají velké věci. Takže pokračování příště. Takže máme tady krásnou slunečnou neděli. Já jsem byl dokoupit teda desku, aby jsme mohli udělat ten dřez a takhle, tadyhle ty věci. A paradoxně, tady ta deska, já vám to ukážu. Máme tadyhle ta velká deska, stála 60 Kč. To přesně tlouška, co potřebuju. Ale tyhle věci, ty nejmenší, jo. Jako je třeba tohleto, tady ta zátka. Kvůli tomu, že budeme vyrušovat vlastně ten vařič, tam co je. A dá se tam normálně přenosný. Aby se nevařilo v autě, jak jsem říkal. Tak tohleto, to bylo nejdražší, jo. To stálo vlastně nějakých kolik? Tuším 53 Kč nebo tak nějak. Je fakt drahý. Potom tady jsem ještě nějaký drobnosti, blbosti. A ono, když se to sečte, tak to docela dá jako částky. Ale jsem rád, že aspoň mám tu desku, že můžeme se vrhnout na tu desku vlastně, jakoby, kde bude dřez, baterie a tyhle ty věci. Já mám hotovo. Myslím si, že to vyšlo velice dobře. Takhle se dá navohnout, jo, aby to tam čůralo do toho. To se dá otočit. Takže baterie funkční, všechno to jde. Tady je vlastně spínač, pak se tam dá čerpadlo a dobrý. Tady to taky vyšlo velice hezky. Ještě se teda udělá špunta až potom, až všechno bude hotový. Takže se to jenom vyndá, do toho se vyvrtá a tam se dá ten, co tam původně byl, nebo se koupí úplně novej bílej, aby to ladilo. Deska je teda připravená k potáhnutí, takže ji potáhneme tím stejným vlastně, který je v té barvě jakoby ten nábytek, takže to se udělá. No a sám jsem z toho jako docela dost překvapený, že se mi to docela i povedlo, si myslím. No, prosím, hele. Teď to tady vypadá krásně, nádherně. Opravdu jako se musím pochválit, fakt hezky. Ještě teda sem přijde ten vařič, tamhle to půjde dopryč asi. Tady jak je ten bordel, tak to se dorovná. A vlastně tady bude odkládací box takovej na notebook. Tam by se měl vejít, tam se vejde. To už jsem zkoušel, takže to se tady udělá ještě. No a tady už to bude potom všechno. Takže nábytek bude jakž tak dodělaný. Teďko jenom teda udělat díru do toho nedrzovýho toho. A myslím si, že ušetřeno plno peněz tady za tu nádobu. Ta nádoba teda stála nějaký, tuším, 3 kila nebo kolik. Já už si to nepamatuju. Jako funkci to splní, výborně si myslím. Koumají se v tom nádobí a tak. Tady se hezky vejde ten vařič, ten má 43 centiáků, takže ten se tam hezky vejde. A já jsem spokojený. Trošku jsem zjistil, že máme problém. Jak jsem říkal, že jsem kupoval tu matici. Tohle to je teda ta původní, tak tu, co jsem koupil, tak ona má jiný šroubení, paní mi dala prostě jiný šroubení a jiný nemají, když jsem tam teďko byl. Takže jsme museli trošičku improvizovat, mi poradil táta. Já jsem o tom taky přemýšlel, že bych to takhle jakoby zaslepil, takže jsme si vyrazili vlastně gumovou a plastovou takovouhle zátku, kterou jsme tam vsadili. A tadyhle z toho původního, který jsem úplně vyrušil ten vařič, tak jsme řízli
tady tu zásuvku, do kterého to jakoby zapadne a vystředí se to. Takže takhle, a to půjde sem. A on tady je vlastně ten otočný ventil, takhle to bude otevřený, takhle to bude zavřený, ale s tím hejbat vůbec nebudem. Že ten zůstane furt jakoby zavřený, protože tam do toho není důvod do toho vařiče, když tam nebude jako s tím vůbec operovat, takže to bude furt zavřený. No a zaslepíme vlastně tady to. Ale problém prostě byl to, že nesehnal jsem tady u nás matici, nikde ani v Ústí, kde by tady to měli vlastně, takže to je nějaká special prostě matice s nějakým šroubením, takže doufám, že to bude fungovat a potom až to půjde na kontrolu, jakoby až se tam na to napojí ta bomba, tak jestli ten systém celý nikde neutíká nebo tak, protože to plyne, je to opravdu jako nic moc, takže to pak musíme vyzkoušet. Tak. Jenom co udělám, tak vlastně tady vymyslím ten odpadní ten, aby jsme to mohli vy to. Protože tady to jsme taky museli trošičku improvizovat. Dá tam vlastně tady ten vymyslet to vlastně takhle, protože ten původní vypadá takhle. Takže tady to se bude muset zkrátit, protože jako mi přijde za nějakých 6 kil, nebo kolik to stojí. Našel jsem ji teda za 4, tady ten odpadní přímo pro karavan, jo. Tak tam dám normálně tady ten a celý mě to vyšlo na 200, takže zároveň chci prostě ušetřit peníze, jo, protože mi to přijde za takovouhle za takovouhle věc, plus ještě tam je vlastně ten tady to, jo, tak to tam je a dávat za to 4 nebo 6 stovek, to mi přijde absolutně zbytečný za kus plastu, takže jsem to řešil takhle, mělo by to fungovat, no, tak uvidíme. Takže ono to jaksi moc nejde, tady jsem to skoro málo zapálil, že je to neraz a je to tvrdý, ani tím vyrážečem to jakoby nejde vyrazit. To je prostě tvrdý jak kráva, takže po vzoru tvrdýho boba to zkusím normálně provrtat, oslabit to a potom se to zkusí vyrazit, no jinak nevím. Wow. Tak jo, párci, takže máme tady hotovo. Já jsem udělal teda tady display a zapínání takhle vlastně na to, to se zmáčka, protože aby se to nevybíjelo, ta baterka. Aby jsme věděli, kolik má tady na tu obytnou jakoby část na světla a tak jestli je v pořádku ta baterka. Se potřebuje dobít takhle. Já vám ukážu, jak to svítí. Svítí to. Tady světlo. Svítí tady, myslím, že je dobrý. Tady máme hotový display, teda ten taky svítí, to má ale své baterky, ono to nejde vidět. Takže si myslím, že jsme zase trošku s tím pohli. Příště si tady uděláme stoleček, jo, ještě ten dřez, ten mám taky hotový teda. Tady jsem udělal, tady mám bordel, ale máme na mé odpadní tu. Takhle, krásně, byla to teda makačka, do toho nerezu vrtat, ale dobrý, zvládli jsme to. No a já bych se teda s váma rozloučil tady pro ten díl, mějte se hezky. Nezapomeňte mě sledovat na Facebooku, na Instagramu, linky máte dole a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj.